Přátelé, já vás zdravím. Tohle z té hospůdka u Voraže. Je to na Výtoni. A já tady mám steak, tomahawk a steakový hranolky. Stojí to něco přes 300. A myslím si, že to je úplně krásný jídlo. Takže Praha 2 Výtoň. A dostanete tady takovýhle krásný jídlo. A představuju vám taky moji novou myš. Tohle je první video s mojí novou myší. Tak co? Stačí takhle? Já si myslím, že stačí. Jinak pivečko tady piju, mají tady několik druhů svijanského piva. Já piju 12 Rytíř, ale to je úplně krásně hořký pivo, pěkně nachmelený i za studena. Takže doporučuju. A to je ode mě všechno. Mějte se krásně a čau.